Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. Tak, pojďme na to, natočil jsem si pro vás další video Garyho Kasparova. A sice Garyho hra druhý díl, minule jsme se dívali, jak Gary Kasparov velmi hezky porazil Ulfa Andersona, bílýma. A teďka pokročíme trošku v době a podíváme se zase na takovou naprosto typickou partii Garyho Kasparova v roce 1996. Je to partie, kterou hrá Gary Kasparov se Zbyňkem Hráčkem, a právě proto jsem si tu partii vybral, protože to hrál s naším velmistrem. Mimochodem Zbyněk v té době patřil mezi velmi silné hráče, měl v té době Elo 2625, patřil do první padesátky a myslím si, že úplný jeho vrchol byl Elo rating 2650 a v té době byl kolem 20. místa na světě. Zbyněk opravdu hrál ty šachy fantasticky. Tak, je to slavná partie, navíc ukazuje ohromnou sílu právě toho Garyho Kasparova, jak jsme si říkali minule, tu jeho ohromnou sílu, co se týká dynamiky, taktiky, citu pro ostré pozice, pro počet variant a tak dále. A navíc je tu ještě jedna taková důležitá věc, kterou si ale pak řekneme až během té partie. A je to právě taková, no budete překvapeni, já zatím teďka nebudu předbíhat. Tak, ta šachová olympiáda, jak jsem říkal, se hrála v roce 1996 v Jerevaně. Hráli jsme tehdy s Ruskem, Rusko nás porazilo teda 3,5:0, byl to docela velký výprask, ale ti Rusové měli opravdu fantastický tým. No a právě v tom roce 1996 Garry Kasparov, světová jednička, celkem absolutně. V té době hrál výborně i Karpov, ale Karpov přece jenom ročník 1951 šel pomalinku dolů, zatímco Garry Kasparov v tom roce 1996 byl na svém vrcholu. Mimochodem Gary je ročník 1963, takže měl zhruba asi 33 roků, hrál prostě fantasticky, no a šel naopak nahoru, šel k tomu svému absolutnímu vrcholu. Jak jsme si říkali, Garry Kasparov byl hráč, který měl neuvěřitelný cit na dynamické pozice, tam hrál opravdu fantasticky a taky to je nutno říct, obzvláště v té době Garry Kasparov byl fenomenální v zahájení. To zahájení bylo rozpracované naprosto neuvěřitelně a byť to ještě byla doba, kdy ty počítače nebyly nebo byly to úplné začátky, tak Gary už začal s nima pracovat a byl to vlastně takový průkopník toho počítačového šachu, aspoň teda myslím průkopník těch špičkových hráčů. Jinak musíme ještě si říct, že v tom roce 1996 už se objevovali a byli na šachové scéně, na tom šachovém nebi jména jako Vyši Anand, Vasil Ivančuk, Boris Gelfand, samozřejmě Vladimír Kramnik a tak dále. To znamená, už se tam objevovala tato nová krev, samozřejmě ještě Alexej Širov, Veselin Topalov, no ale stále prostě tou světovou jedničkou a celkem jednoznačně byl Garry Kasparov. Tak, pojďme se podívat na tu partii. Garry měl bílé, zahrál E4 agresivně, no a Zbyněk v té době používal tady tu sicilku, tady tu klasickou sicilku, jezde C6. Ten černý tu má více možností, může tady hrát samozřejmě draka, může zahrát G6, což je dost takové, jak bych to řekl, dost riskantní zahájení, hrát toho draka, ale zase nutno říci, že sám Garry Kasparov ho použil v zápase právě s Vyši Anandem. A samozřejmě taková velká důležitá linea je tu zahrát A6. Teďka v této pozici to znamená Najdorfa. Černý může samozřejmě zahrát i E6. A snažit se o nějakého ševenina. A tady samozřejmě bílý může zahrát G4, G5 a tak dále. Tak, takže Zbyněk zahrál jezde C6, hrál tady tu klasickou variantu. Mimochodem v té době to bylo velmi populární, hrál to hlavně Kramník černýma. Tak, přišlo střelec G5, to tady je možná nejsilnější tah, druhý určitě velmi silný tah v této pozici je střelec C4, to znamená, mohli bychom říct tah Bobbyho Fischera, aby se to jmenuje Sozinův systém. Tak, střelec G5, E6, no a tady se hrála tato linea s kuňbere D4, v dnešní době je populárnější hrát střelec D7 a hrát takzvanou kožulovou variantu, teda si to dobře pamatuju, kožulu o tom ještě s Jankovičem mám, tím, že se jmenuje, napsal celou knížku tady o té variantě, no a je to samozřejmě velice ostrá sicilka. Tak. On teda zahrál kuň bere D4, dáma bere D4, střelec bere E7, F4, B5, střelec bere F6, G bere F6. Tak. No a teďka, to je důležitý moment, přišel 12. tah. Garry Kasparov uchopil tady toho pěšce na E4 a pomalu, ale rázně toho pěšce přesunul na pole E5. Nutno říci, že když dělal tento tah, tak se díval Zbyňkovi
přímo do očí. Já tento příběh mám přímo od Zbyňka Hráčka, říkal mi ho. Já bych udělal malou odbočku. Já už jsem o tom psal, a ne jednou, vícekrát, samozřejmě říkám to spoustu lidem, když jsou různé šachové akce. Říkám jednu věc, že když někdo dělá šachy, tak si vytváří nějakou šachovou energii pole, bychom to mohli říct, nějaké pole osobnosti, těžko říct, jo. Ne, že bych si to teďka vymýšlel, nebo bych na ten pojem přišel, nic takového, ono to už platí docela dávno. Mimochodem právě o tom pěkně píše sám Garry Kasparov třeba, že už takhle soupeři měli ohromný vítr z bocviny, a ten jenom sedl k partii a spousta jich se lámalo. To je taková zvláštní schopnost, myslím si, že každého sportovce nebo každého člověka, co dělá nějakou svoji činnost a dělá ji pořádně, tak si v tom prostě vytváří nějaké fluidum, těžko říct, jo, prostě nějakou takovou energii, kterou prostě samozřejmě působí na své okolí. Třeba tady tuto energii měl obrovskou, mimořádnou Bobby Fischer. Tam bylo naprosto známé, že spousta hráčů, co hráli a popisovali to potom zpětně, s Bobby Fischerem, tak se lámali. Nebo respektive už sotva usedali k té partii, když tam viděli toho Fischera, nebo jak on přišel podám jim ruku, sedl si, upravoval si figurky, tak prostě na ně padala nějaká nepřirozená tíseň, prostě blbá nálada, když to řeknu takhle, jo, prostě nějaký strach, obavy, prostě bylo to najednou pro ně velmi těžké hrát s takovým soupeřem. Co se týká ještě toho Bobbyho Fischera, tam je zajímavá věc, a to třeba popisoval, když s ním hrál Taimanov v roce 1970, pozor, ne ten zápas, kdy dostal 6-0, ale v Palma de Mallorca 1970, tak Taimanov, můžete se na tu partii podívat, získal celkem dobrou pozici těma černýma a do určitého momentu ten Bobby působil tak nějak jako ne ležerně, ale prostě v pohodě. Hrálo se s ním úplně v pohodě, příjemně. No a Taimanov si myslel, že má i o něco lepší pozici, může být, no ale pak udělal jednu chybu, můžete se podívat na tu partii, vřele doporučuji, Bobby tam zahrál E5 jeden moment, no a ten moment, ten Bobby Fischer jakoby narostl, nebo respektive Bobby hrál tak. A bylo to pro něho úplně typické, že když soupeř udělal nějakou malou chybu, anebo nějak prostě zaváhal, nemuselo to být přímo jenom na šachovnici, že by tam udělal chybu, ale nějak vnitřně prostě zaváhal, vnitřně mu to prostě nějak nesedělo, tak Bobby ho ta síla, to fluidum, nebo ta energie, těžko říci, velice narůstala. To bylo známé o Fischerovi, právě pocítil to i Taimanov potom samozřejmě v tom zápase, kde dostal 6-0, no a pak si nezahrál prostě. Tak ten Bobby tam zatloukal do toho jeho šachového života, jako myslím v té partii, takové obrovské hřeby, prostě neměl vůbec šanci potom, ten Taimanov, ten ho úplně přejel. A sám tam popisoval, jak prostě byl hotovější a hotovější, no a co on byl hotovější, tak ten Fischer naopak byl daleko více, jo, nabíral tu energii, jako kdyby mu ji žral, tu energii v uvozovkách, no a úplně ho sejmul. Mimochodem tady kdo to i o tom říkali a psali třeba Petrosian, Tál a tak dále, prostě bacha na Fischera, jak získá sebe menší výhodu, prostě jak ucítí sebe menší nějaké zaváhání nebo něco, tak potom hraje prostě dvojnásobnou silou. Mimochodem známe je to, jak Bobby Fischer říkal, že je velmi rád, když láme soupeře, bo já, tak to je úplně typické, on ty soupeře prostě zabíjel, ale úplně jako v úvozovkách, jo. To nebyla jenom vražda na šachovnici, ale i ti soupeři kolikrát se cítili úplně hotoví po té partii. Možná jste to sami nějak zažili. Já to říkám i z vlastní praxe, protože taky jsem šachový velmistr, něco jsem zažil. Zažil jsem nějaké hry prostě ze soupeři, kteří mě taky pěkně ždímali. I takhle, kdybychom to řekli. Měl jsem tu možnost být jednou u špičkových sportovců, velmi špičkový, když byl memoriál odložil, jestli to dobře pamatuju, v Praze, kdy jsem tam byl jako voják. Takže jenom chci vám říct, že tady ti špičkoví hráči, nebo vůbec lidi, co dělají do nějakého oboru a dělají tam dlouho a jsou v tom opravdu dobří a pracují tam mnoho a mnoho hodin, tak mají pak potom takovou úžasnou energii. Třeba je zajímavé, že s Garry Kasparovem, když se podíváte na Garryho Kasparova, podíváte se na jeho první partie, když s ním hráli nějací silní soupeři, ale poprvé, tak uvidíte, jak oni se úplně lámali. Prostě oni to vůbec nevydrželi ten tlak, protože právě Garry Kasparov tady tu spalující energii, když to takhle řekneme, měl obrovskou, přímo strašnou, a takhle ty soupeře ničil, doslova do písmena. Jenom pokud třeba si říkáte, ty Vogo, jestli jsem si nelokl něčeho ostřejšího, ne, určitě ne. Můžu vám říct k tomu jenom takovou věc. Byl to sám Vladimír Kramník, který když se připravoval na zápas s Garry Kasparovem v Londýně 2000 a ten zápas vyhrál, tak jedna z důležitých věcí byla, že se mu nesměl podívat do očí. To je důležitá věc, to byla. Tak, no a teďka pojďme zpátky tady k tomuto E5 a k tomuto momentu, kdy se Garry Kasparov podíval do očí Zbyňka Hráčka, tady tento tah provedl.
Zbyněk mi říkal, že do toho on dal prostě takovou energii, nebo těžko to se to popisuje, můžete se ho sami zeptat, Zbyňka, že v tento moment byl úplně hotový. Po tahu E5, jak se na něho Kasparov pomalu podíval, tak mi říkal, že cítil v nohách, nebo cítil v sobě, jako kdyby odehrál třísetovou bitvu v tenise. Prostě byl úplně grogy. Je to zajímavé, že přijde prostě jeden tah a Gary to prostě tak udělá, tak se na něho podívá, no prostě měl nějakou ohromnou energii prostě, jo, asi takhle bych to řekl. Tak, prostě po tom tahu E5 se Zbyněk prostě úplně jako vysložil. Ta partie samozřejmě zdaleka nekončí, jo, byla to novinka v té době, jo, on třeba tady Garry Kasparov použil tah střelec D3 s kramníkem, jo, takový klidnější tah, to E5 je samozřejmě daleko agresivnější. Mimochodem ještě zajímavé, to mi říká Vlasta Babula, mám takový dojem, to dobře pamatuju, že on hrál na druhé desce, můžete si to na to podívat, jo, já taky samozřejmě můžu mít výpadky paměti. Hrám, mám dojem, že hrál jestli s Drevem, nebo s kým to hrál. A i ho to trošku zasáhla, tady ta tsunami toho Garyho Kasparova a byl úplně prostě hotový, no a celkem rychle bílýma remizoval. Ale můžete se podívat, jo, to samozřejmě můžete vyzkoušet moji paměť. Tak, takže přišlo E5, no a Zbyněk tady zahrál D5, jo, to prostě musí, protože D bere E5, přijde dáma bere E5, a tady vidíte, že po SG5 krát B1, ten bílý má prostě strašnou iniciativu a navíc ještě čistě konkrétně visí dáma, visí věž na H8. A tady, kdyby zahrál dáma F6, tak přijde dáma D6, no a ta pozice je úplně špatná. Tady samozřejmě potom E5, kdyby zahrál D bere E5 teďka v této pozici, tak přijde dáma E4, visí dáma, takže musí, jo takhle, a ještě visí věž, jo, tady jenom vám ukážu. Ještě jsem zapomněl říct si důležitou věc, já se ji opírám o knížku právě Garyho Kasparova, kterou mám tady před sebou, Moje šachová kariéra, jo, 93-2005, mimochodem vůbec Gary udělal ohromný záslužný počin, když napsal tolik skvělých knížek o šachu a své vzpomínky. Tak, střelec D7, no a tady přichází krásný úder věž bere D7 s křištníkem, král bere D7, střelec bere B5, šach, A bere B5, samozřejmě na král, C7 je věž D1 nebo dáma C6 a tak dále. A ten král je tam v matové síti, no a tady po věž D1 je ta pozice úplně, úplně špatná. Tak, protože kdyby zahrál teďka, samozřejmě, kdyby ustoupil králem, tak beru dámu, a kdyby zahrál střelec D6, tak přijde jedec bere B5, dalším věž bere D6 a tak dále. Takže tady Zbyněk musel zahrát D5, to samozřejmě zahrál správně. Tak a teďka přišlo král B1. Tady je zajímavé, že je tu i možnost F5 a je celkem zajímavé, že na F5 je asi nejlepší tak a to není rozhodně jednoduché udělat rošádu. Protože čistě lidsky má člověk strach tady dát k toho krále, ale je to nejsilnější pokračování. Tak, proto zahrál Gary král B1, jo, s tím tahem F5 nespěchá. Na teďka přišlo B4. Tady ta pozice je hodně zajímavá. Černý samozřejmě tady má i dobrou možnost zahrát střelec B7, ale B4 není chyba. Tak, přišlo jezdec E2. Tady Zbyněk celkem chytře nabídl pěšce, protože on mohl zahrát E bere F6 a vzít na B4. Ale tady je nutno říci, že po dáma C7 se podívejte, že černý má velmi dobrou kompenzaci, protože může zahrát pak věž B8 a měl by volné sloupce nebo volný sloupec, tady je samozřejmě ten C sloupec, že? A konkrétně vidíme, že ten kůň na C3 může být taktická slabina. Takže toto není dobré, no a tady zahrál Gary správně zde z E2. No a Zbyněk zahrál A5. Tady píše Gary Kasparov, že těžká volba, jo, může samozřejmě to vzít na tom E5, nicméně po F bere E5, tady vidíme, že se ukazuje slabost toho pěšce F7, že časem tam prostě s tím může být problém, nebo vůbec obecně můžeme říct si s tím králem na E8. Tak, takže on zahrál A5, no a tady přišlo jezdec G3, to je silný tah, protože plánuje zahrát jezdec H5 a vidíte sami, že ten kůň na H5 stojí úplně perfektně, protože útočí na ten bod F6 a zároveň může i na G7. Takže tady ten jezdec G3 to je moc pěkný motiv, mimochodem typický pro podobné struktury. Tak, no a teďka teda zahrál Zbyněk, zahrál F5, jo, raději tu pozici úplně blokuje. Mohl i H5 tady zkusit zahrát, ale to je horší, protože tady bílý může zahrát úplně jednoduše střelec E2, teďka vící ten pěšec, vidíte sami, no a když zahraje H4, tak kuň H5. Takže tím postupem by si moc
Nepomohlo. Takže přišlo F5, jezdec H5, jo, stejně ten kůň stojí perfektně. No a tady Zbyněk zahrál věž B8. No a na první pohled se zdá potom věž B8, že nestojí špatně, ne? Ten černý, protože plánuje, pozor, věž B8 je důležitý plán, zahrát dáma B6. Samozřejmě může i někdy zahrát to A4, B3, prostě taky útočit na toho krále. Taky jeden ze smyslů toho tahu je, že nepouští tah střelec B5, což by někdy ten bílý mohl udělat. A teďka se zdá, že černý je v pohodě, že to zahrál správně, ale teďka zase přichází ta ohromná síla toho Garyho Kasparova a tah G4 s vykřičníkem. Já jsem ti ještě vzpomněl na jednu věc, kterou jsem vám chtěl říct a zapomněl jsem na to. Zbyněk mi říkal taky zajímavou věc a teďka nevím, jestli mu to říkal Leko nebo Tkačka. Jo, Tkačka je přezdívka od Tkačieva. Teď já nevím, ale že jak blicali s Kasparovem nebo s Karpovem, tak to bylo velice rozdílné. Protože když se blicalo s Karpovem, tak to většinou bylo takhle, že figurky šly doleva, pak doprava, doprava, takhle nějak třikrát to tam oběhli tu šachovnici a najednou člověk vtál na prohru. Jo, ten Karpov měl prostě takový styl, jo, však víte sami, neskutečný styl, jo, že tak nějak manévroval, tak divně tam, tam, tam a najednou prostě člověk vtál na prohru, ani nevěděl proč. No ale když se blicalo s Kasparovem, nebo obecně hrálo, ale hlavně když se s ním blicalo, tak u toho Kasparova bylo zajímavé, že přišla vlna útoku, brutální, jo, taková prostě strašná vlna, většinou hned po zahájení, jo, bylo to spojené se zahájením, a když to člověk přežil, tak pak ještě musel očekávat, že během té partie přišla ještě jedna vlna, taková jako brutální nějaký útok, jo, nějaký prostě ten. No a pokud i toto dokázal ten šachista ustát, tak pak už se s ním docela dalo hrát úplně v pohodě. Jo, jenom takové samozřejmě rozdílné styly toho Kasparova, Karpova, samozřejmě i co se týká těch bleskovek a jenom taková perlička, taková zajímavost. Tak, no a G4 je skvělý úder, protože dívejte se, ten král na tom E8 si nerošoval a plán bílého by jednoznačně měl být útok na toho krále. Ale se podívejte, že ten černý tady postavil takovou pevnost těch pěšců a není jednoduché pro toho bílého se tam nějak prostě probít. A to je jedna věc. A důležitá věc je, že černý má hru, nebo může mít hru, zahrá dáma B6, samozřejmě koncovku bych chtěl hodně, že? A kdyby bílý musel ustoupit tou dámou, tak pak může třeba zahrát to A4, B3 a tak dále, vyvinout třeba toho střelce na D7, no a nestalo by špatně, že jo? No a tady ten bílý musí okamžitě jít kupředu. Mimochodem typická věc Garyho Kasparova, obětuje pěšce. Tak, FBD G4, na teďka důležitý dovětek toho všeho F5. Tak, no a tady Gary píše, to jenom budu citovat, se svou útočnou pozicí jsem byl spokojen, všechno však ještě není zdaleka tak jednoduché. Navíc teďka Zbyněk zahrál výborný tah, zahrál věž G8 s vykřičníkem. Dívejte se, kdyby to sebral na tom F5, tak ta pozice je strašně slabá, vidíte sami, tady by mohlo přijít jezdec F6 a tak dále, jo, navíc ten pěšec na tom D5 je pod palbou. Nicméně nabízelo se tady k dáma C7, s myšlenkou dáma bere G4, dáma bere E5, prostě sebrat toho centrálního pěšce, takže tady si Garry Kasparov přichystal nádherný úder, můžete to klidně řešit, ale mám takovou obavu, že na to nepřijdete, protože to je zase sadomaso prostě. A to je střelec C4 s vykřičníkem, s dvouma vykřičníkama, jo, to je strašný úder. A jaká je idea? No úplně jednoduchá, chce tam dát tu druhou věžku. Jo, to jsou šachy vlastně toho 19. století, že jo, takhle obětovat figury. Ale podívejte se, takhle to hrá mimochodem Morphy taky krásně, jo. Mimochodem je tam určitá paralela mezi Morphym, Kasparovem, Fischerem, jo. Se vždycky snažili mít ty figurky na maximum ve hře, na to je špatně. Jo, tady ta pozice je úplně špatně. Tady ten bílý má rozhodující útok. No a kdyby tady potom střelec C4, takhle, potom střelec C4 vlastně je to úplně špatně, protože kdyby například zahrál Ebre F5, jo, kdyby nebral toho střelce, tak přijde dáma G2, jo, asi, nebo dáma F3, ono to je asi jedno, dáma G2, ta pozice se prostě rozpadá, jo, zase s tím věž H na E1 a tak dále, vidíte sami, že ty figury černého stojí úplně naprosto katastrofálně. Tak, takže tady vidíte sami, že ta pozice se úplně bortí, jo, tady potom F5. Pokud by teda zahrál to E bere F5, a nebo dáma C7. Tady teda nutno říci, že potom ebere F5 je kůň F6 je silný tak, ale ještě silnější je zahrát E6 teďka v této pozici. To je naprosté otevírání té pozice.
No a pověž G8, vzít na F7 a střelec G2 a je víc než jasné, že nemá šanci, ten černý král nemá šanci tam vydržet, visí na D5 šachem, je tady i motiv věž Hana, F1 a tak dále. Takže tady Zbyněk zahrál ještě správně věž G8, přišlo jít F6 šach, tady píše Garry Kasparov, že ho to silně lákalo, ale velmi dobré tu bylo nahrát i střelec D3, prostě dokončit ten vývin, jo, jít tím střelcem na D3. Mimochodem věž G8 byl ryze profilaktický tah, protože on bere pod kontrolu pole G7 a taky se podívejte, že ta věžka na H8 může být pod terčem nebo pod úderem té dámy. Tak, takže tady Garry zahrál jezdec F6 šach, střelec bere F6, E bere F6. Je docela možné, že Garry to jako ohodnotil i z toho důvodu, že Zbyněk už neměl moc času, samozřejmě ztrácel čas. Tak a přišlo dáma D6. To je nejlepší, ještě nejlepší obrana, nejlepší tah. A teďka zahrál Garry Kasparov střelec G2. Jo, jednoduše si vyvinul toho střelce na G2. Tady ještě Garry pak píše, že taky hodně zajímavé bylo zahrát střelec C4. Měl vyvinout toho střelce takovým způsobem. Tak, a potom je idea zahrát rychle zase to věž H na E1. Jo? Ten bílý potřebuje tu věžku z toho H1 dát do hry. No, a tady totiž je trošku problém, že velmi lákavé bylo i vzít na E6 teďka. Zahrát F bere E6, ale tady černý to vezme střelcem a není to tak úplně jednoduché pak těma bílýma něco tady dělat v té pozici. Takže to střelec G2 je lepší. Určitě počkat tady s tímto. No a teďka Zbyněk už ten tlak nevydržel, no a zahrál věž G5 s otazníkem. To je podle Garryho Kasparova vlastně jediná taková větší chyba v té partii a prohrávající. Garry tady doporučuje, že mělo přijít věž B5. Jo, tady píše, že kryje pěšce na D5 a taky si aktivizuje věž. Ale ono upřímně, když se na to podíváme čistě lidsky, tak ta pozice je krajně nepříjemná. Na toho černého s tím králem na E8, tady je strašně moc úderů. Navíc ten bílý může úplně triviálně pověž H na E1 si tu pozici vylepšit. Já si myslím, že kdyby Zbyněk tu měl spoustu času, tak stejně by tu partii prohrál, protože je to strašně těžké podobnou pozici bránit. Samozřejmě zase, když někdo používá stroj a zapne si ho, tak stroj v takových pozicích dokáže ubránit, pokud tam samozřejmě je úplně všechno, ale tady z lidského hlediska to je strašně, strašně nepříjemná pozice. Tak, takže Zbyněk teda zahrál věž G5. A teďka přišla brutální demolice Garryho Kasparova. Si to klidně můžete zastavit, to video, ale typické pro Garryho, takový ten jeho tygří úder. Přišlo střelec bere D5 vykřičníkem, jo, nádherný tah. No a tady se vyjasňuje, že on to nemůže vzít, protože po E bere D5 je dáma E3 šach, vidíte sami. A ztrácí tu věžku na G5. No, kdyby to vzal dámou, tak tady je velmi nepříjemné dáma F4. No a pozor, nejenom, že visí věžka na G5, ale i visí věžka na B8. Takže Zbyněk tady, která zahrál ještě střelec D7, ještě doufal, že to nějak asi udrží, no ale samozřejmě přišlo věž H na E1. No a tady zase nádherná souhra těch bílých figur, no a ta pozice černého už teďka je naprosto neudržitelná. Zbyněk zahrál H6, teďka, kdyby zahrál věž bere F5, tak tady je strašný úder, střelec bere E6. Teďka visí dáma, takže musí dáma bere D4, přijde střelec F5 šach, jo, to dává ta věžka z E1. No a samozřejmě stojí úplně na výhru ten bílý, jo, má čistou kvalitu víc a ještě ten krásce, podívejte na tom F8, je v matové síti. Takže tady je vlastně konec, potom věž H na E1. Zbyněk teda zahrál H6, přišlo F bere E6. F bere E6, no a po dáma A7 se vzdal. Tu. Proč se vzdal? No, ta pozice úplně praská, jo, tady je strašně moc nejrůznějších hrozeb, brání na E6, F7 a pak třeba brání na E6, ten třeba může někde uskočit, dáma je tu pod úderem, no a kdyby teďka tady po dáma A7 sebral věží na D5, tak přijde věž bere D5, dáma bere D5, no a visí ta věž na B8. Co říci na tu partii? Je to památná partie, Zbyněk si zahrál s Garrym a vidíte, jak strašně dostal. Já si myslím, že tady, a to právě Zbyněk popisoval po tom tahu E5, prostě byl úplně hotový. To byl strašný úder. A je to zajímavá věc i z hlediska toho, jak jsem vám to popisoval, jak ten Garry prostě měl tu obrovskou energii. Jo, můžeme se bavit, jestli kladnou, zápornou, to je celkem jedno, ale prostě byl to Garry Kasparov, který právě tu energii měl neuvěřitelnou. To už popisovalo spoustu a spoustu šachistů, co s ním hráli a tak dále. Hlavně poprvé, když s ním hráli, tak byli úplně z toho hotoví, úplně jak ten Garry dokázal
úplně vyhodit z té koncentrace a hlavně úplně rozleptat v úvodovkách. A zároveň to byla moc hezká partie, která ukázala ten nekompromisní styl toho Garyho Kasparova, který byl tvrdý jak kámen, nebo jak ocel bychom mohli říct, ostrý jak břitva a hlavně vysoce, účelný a smrtící pro jeho soupeře. Tak já děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a budu se těšit brzy. Naslyšenou.